základ je to atrakce Supermount Edou Checker Mystery Rider. On ride. Pozadu, jo? Jo, to mám si, jo. Jo, jo, jeden to tam. Konec. To byl super mausom rád. Nemám paděženku? Jo, já ji mám. Tak co? Jaký hodnocení? Asi 75%, no to je dobrý. No co dá? Co? Je, no 79% a jaký to bylo? Jinak. Dobrý. No tak fajn. Se teď můžeš podívat zrovna na ten posranej pomalej sound machine.